teraz. Uj, ty brďo. Jo, já chci přeskočit na druhou stranu. Ale paření, Sirix je tady zase s Need for Speed Carbon Challenges, máme před sebou poslední dva a sice Nissan Skyline, řekl jsem to správně, jo, GTR R34 a Chevrolet Chevelle. Poslední kolik, tři pokusy se Chevelem mě pokaždý ty chlupatý blázni chytli, takže se pokusíme o Nissana, držte palce a jdeme na to hned. Manuál. Já vím, že se mě budete smát. Do třetice. Ale teď už Sirix prostě žádný blbosti. Prostě to musíš jet. Musíš to udělat. Na jistotu. S tímhle autem není přece těžký ujíždět 12 minut. Policejním korvetá, nebo snad jo, je to rychlý, dobře se to ovládá, jo, to dva, to bylo hustý. Už jsem myslel, že budu do něčeho mlátit. Tam klíčkuje. Pěkně. Takrát, taky ho mohli sejmout. SUV Heavy. Kde ho prostě zastavil? Uměte! No, zlikvidujte se tady blbouni. Kdy já nepojedu. Viditelný zápas. Kdy já mě čeká, ty jsi mi udělal díru! Děkuju, moc krátí, děkuju. Protože to se nedá říct jinak, než poděkovat, to mi fakt pomohl. A vůbec, kde máte krosy? Tak, a už mě fakt nelezte na nervy. Čelní střed! Čau blbe, uhni. Nazdár, chlapče. Jedeš? Nebo kam jedeš? Kde se soura?
Na krásno, stejně. Jedou proti mně dva. Hej, já jedu za váma. Třeba mě nikdo nepozná, když pojedu za váma. Hej, policajtem, máš mi propíchlý gumy. Uhni, blbý taxík. Všude nějaký osnatý traty. Tak, zabrás. Zabrát, to jsem vychytal. Bezpečnostní složky to do sebe narvaly. Tak, další SUV. Jsme skoro v půlce. Třetice všeho dobrýho zatím vychází. Nevidím přes to křvíli. Kde jste se tady vzali? No, už je ten národní. Zase další zátras. Vy mě chcete fakt za každou cenu, co? Tady čumět, ale najednou ten Skyline jede proti nám. Čus, frajeři, mě nebavíte. Jdeme trošku pomuchlat plechy jiným, v jiný části města. Já se tady kolem ní řítím. Ding. Ať tam jich taky pár zůstane, bez vás. Jsem přesvědčený, že musí být fakt už hodně naštvaný. Jo, to bylo jak nějaký oštěp, který by do něčeho narval. Je nás moc, potřebujeme vám trošku prořídnout. No, hned ty lepší klídek. Přijde. Jdeš po mně, jo? Ty si jistý, že jdeš po mně a ne já po tobě? Nějaký naničený auto. A teď. Nejsi
teďka nevěří v těch otáčkách, takže to pro něj není absolutně problém. Jak se tam sestřelili, to jsou pitomci. Zpátky. Ale ne. Au. Zeslonil. Tak, to se to trošku pro přes dálnici. Hoši, tady jsem, hello. Jede za mnou. Jsi za mnou? Jsi za mnou. Tady jsme ještě nebyli. Tady je dva. Tři minutku a půl. Takže jsem teďka neudělal chybu. Tak. Hopsa. Co jsou ty policajti? Ještě jsme neskončili, ještě hodinu a čtvrt, no hodinu, no to tak, minutu a čtvrt, úplně stačí. Kam se všichni podělej? Policie! Zavolejte někdo 911. Policajt, pojď za mnou. Ten mě strká. To taky trčím. A já tady něco strčím. Počkejte. Jivík. Brzy. Tak, máme za sebou jenom jednoho jedinýho. Sakra, jak se to podařilo se mě držet. Nic. Au. Tak. Kam jedeš? No, a teď jsem ho ztratil. A, to by možná prošlo. Tak. My jsme měli. Teď to takhle efektivně otočíme a zdrhneme. Zdrhej, Sirixi, zdrhej. Tak by to chtělo najít nějakou schovku. Nevíte někdo, kde je nějaká schovka? Jedna by se mi hodila. Přijmu každou radu. Ježíš, to má dobrý prsty. Tam trčit! Rychle pryč od něj!
On se otočí. Jak si nějakou schovávačku. Ale tady si něco. A jde. Tak. Kolehonku, potichonku. Tak nenápadně, hlavně jak nás někdo neslyší. Na čtyřku tam nedojedeš. No proč ne? Hele, jak jsem říkal, do třetice šel, dobrýho je to tam, no ne? A. Díky za pozornost.